Uvízli v listopadu. Stuck in the middle of November. Proč ten souběžný česko-anglický název? Ten souběžný česko-anglický název výstavy není samoučelný. Je to dané tím, že ten anglický název je tam z toho důvodu, že se anotace na tuto výstavu dává do britských médií a ten český název by v britských médiích byl těžko pochopitelný. Ten český název je takovým volným překladem toho názvu anglického. Slovo uvízli tady koresponduje s tím slovem stuck. A to slovo stuck se váže k názvu britského výtvarného hnutí stuckismus. Jehož pobočku v České republice jsme před 3 lety založili a kdy vlastně členové této skupiny tvoří jádro vystavujících na této výstavě. Co je to stuckismus? Stuckismus je hnutí, které bylo v Británii založeno za účelem boje za návrat pozic malby, klasické malby proti různým konceptuálním trendům, různým instalacím a podobným věcem, z kterých mizí klasická výtvarná technika. Zrovna teď ve dnech, kdy se předává Chalupeckého cena, není to výstava trošku provokace? Je to trochu provokace, protože Chalupeckého cenu dostávají většinou konceptualisté a v tomto směru Chalupeckého cena dělá určitou paralelu britské Turnerově ceně, kde také vítězí konceptualisté a proti které se stuckisté, hnutí, které dnes má vlastně 160 poboček po celém světě, původně vyhraňovali. A co vám vlastně vadí na konceptualismu? Především to, že se v rámci konceptuální tvorby vytrácí výtvarné řemeslo, že konceptuální umění je založené pouze na jakémsi nápadu. Když začátkem 20. století například Marcel Duchamp vystavil věšák na klobouky, tak to ještě nějaký zajímavý nápad byl, ale problém je, že takových věšáků na klobouky během těch uplynulých 100 let se vystavila řada a stále je to vnímáno jako umění. A my jako stuckisté se snažíme navrátit zase ke klasickému výtvarnému řemeslu. Co tady na výstavě Uvízli v listopadu návštěvníci uvidí? Právě stojíme před obrazy, které maloval jeden z účastníků výstavy Jaroslav Valečka a které jsou fascinující kombinací barvy a světla, kdy tady diváci vidí výjevy z nočních Lužických hor, jak tady září mystické noční světlo a v prostoru se objevují tajemné symbolistní postavy. A v čem je ta malba v uvozovkách klasická? Ke klasické malbě se navracíte, alespoň tak to prohlašujete. Tak lidově řečeno jsou na těch obrazech vidět věci takové, jaké ve skutečnosti vypadají. Takže když tady jsou lidské postavy, tak jsou to lidské postavy. Když tady vidíme nějaké kopce a domy, tak jsou to kopce a domy. A vlastně jsou všechny sladěné do atmosféry toho konkrétního momentu, té konkrétní noci a sugestivně působí na diváka, který se na ně dívá. A co ty fotky tady? No, přestože stuckistické hnutí bylo původně založené jako čistě malířské, tak v posledních letech už v jeho řadách působí řada fotografů a obzvláště třeba ty moje fotografie, vlastně já se v nich snažím o dosažení určitého malířského efektu, kdy tady fotím záběry z nočních ulic Prahy a Brna a dalších měst a pracuji tady s různými malířskými efekty kombinace různých barev a světel, které se snaží navodit odpovídající atmosféru. Výstavu 10 mladých českých výtvarníků pod názvem Uvízli v listopadu můžete vidět v Topičově salonu v Praze do konce listopadu.